Kapitola: Sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. No, dlouhé příklady nám prověří pamětné počítání. S přechodem, bez přechodu, znáte, neznáte, nyní uvidíme. Budu postupně zadávat příklady, a vy se snažte počítat tak rychle jako já. Z každého sloupečku bychom mohli zkusit jeden příklad. 8 plus 7, 15. Plus 1, 16. Minus 4, 12. Minus 2, 10. Druhý sloupeček, první příklad. 8 plus 7, 15. To si máte pamatovat už tady otuď. 15 plus 3. 18. 18 minus 6. 12. Minus 8. 4. V posledním sloupečku budeme pracovat, sčítat nebo odčítat gramy. 8 gramů plus 8gramů, 16 gramů, 16 gramů plus 2 gramy, 18 gramů, 18 gramů- minus 10 gramů, 8 gramů. Tak něco jsme si vyzkoušeli, Vy Víte. Jak to máte dělat, ale záleží už na vás, jak rychle umíte počítat.